nebo co? Že bych ho tak jako popíjel, nebo to vás bude zlobit, kdybych ho tak jako... To nebude vědět. Spíš na něm, na co ho dá. Takhle, já si ho takhle budu držet, no. Počkejte, tady mi koukám šňůra. Já vám raději, než jaké je toltécké pojetí krokodýla, řeknu, proč mám já rád krokodýla. Jo. Protože já nejsem nějaký fundovaný, nastudovaný člověk, který vám teďka tady bude předestírat jednotlivé symboly majské a jednotlivé toltécké. Vím, že krokodýl tam hraje velkou roli. Hraje roli velikou proto, protože v tom systému těch 20 znamení, těch 20 dnů, protože toltéci i majové mají 20denní měsíc. Jo? Mají 13denní týden a 20denní měsíc. A každý den v tom měsíci má nějaké znamení. Spadá pod určité znamení. A první den, kterým se startuje vždycky to 20denní, je ve znamení právě krokodýla nebo aligátora, anebo tomu někdy říkají drak. V toltécké slovo se používá sipaktli, možná se to čte šipaktli, já neznám ty výslovnosti. U májů je to ímíš. Je to nějaká úplně prazákladní energie. To znamená, ten krokodýl nebo ten drak je spojován s tou nejzákladnější, nejhlubší a nejtajemnější energií. S jakýmsi úplným zdrojem energie, s jakýmsi zdrojem života. Je to něco ještě původně jakoby nerozlišeného. Je to ta ohromná nerozlišená energie, u které záleží, jak ji budeme používat. Sama ta energie není ani kladná, ani záporná. Záleží na nás, jakým způsobem k ní přistoupíme, jak ji rozvíjíme. A pro máje i pro toltéky, aspoň tak v tom pojetí, jak to znám já, je ten drak tou životodárnou silou, je tím základním, co proudí. Pakliže prostě nemáme vypořádaný svůj vztah s drakem, s krokodýlem, s tím vnitřním krokodýlem, tak se nám může stát, že třeba chřadneme. Nemáme dostatek energie. Náš život je smutný. Takový jsme prázdní. Jo? Nekomunikujeme se svým drakem. Protože se ho třeba snažíme potlačit. Protože třeba děláme nějaké kroky k potlačení té původní životodárné energie. Chceme ho nějak omezit, protože se ho třeba bojíme. Máme z nějakých důvodů z té ohromné energie strach. No nebo se může stát, že potom se nás ten drak chopí naopak a můžeme jaksi žít jako taková odpoutaná bytost, která prostě skutečně víří životem. Ten člověk potom spíš připomíná nějakou vichřici nebo něco takového. Prostě řítí se prostorem jako ta obrovská energie, která může být uchvacující, může všechno bourat, strhávat. Jo, je to prostě ohromná energie, prazákladní ohromná energie. A já mám rád krokodýla, protože existuje takové toltécké pojetí nekonání nebo nedělání. To se velice špatně Evropanům vysvětluje. To je jedna ze základních otázek, když se potkáme dva lidé, tak se ptáme, co děláš. A myslíme tím, buď to zaměstnání, anebo čím se jako zabýváš. A přímo to slovo, co děláš, jakoby mělo identifikovat to, co jsme my. Jo? Zatímco u toltéků se cvičí nedělání. Oni mají dojem, že my jsme příliš zachváceni tím děláním a že se mění v jakousi naši neurózu. Prostě něco děláme, abychom něco dělali. Pak vyrábíme pro tu výrobu a potřebujeme, aby pořád růst a pořád vyrábíme, ono to pořád roste. My máme radost, že to roste a nevšimneme si, že jediné, co roste, je ten dluh velký, státní nebo jaký. Všechny ty úvěry, ty jako rostou pěkně. No a tam jde o to, že to nedělání toltécké se dá popsat několika různými způsoby. Jeden třeba způsob, který používá Castaneda v těch svých knihách, je, když definuje bojovníka. A on říká, bojovník je ten, který čeká, neví na co, ale když to přijde, tak on to pozná. A z druhé strany podobný popis říkají peruánští šamani, když se zeptáte, co mám dělat. Protože Evropan se ptá, co má dělat, že jo? Chce něco dělat. Myslí si, že vyřeší situaci tím, že bude něco dělat. Tak když se zeptá člověk peruánského šamana, co mám dělat, tak on odpoví překvapivě, odpočívej, a přitom buď ve střehu. To je zase pro naši mysl evropskou složité, protože to jsou jakoby protichůdné aktivity. Když odpočívám, tak přece nemůžu být ve střehu. Když jsem ve střehu, no tak si moc neodpočinu. A oni právě říkají, odpočívej
a přitom buď ve střehu. A já si myslím, že učitelem tohodle toho konání je právě krokodýl, aligátor. Protože to je mistr odpočívání. Je to prostě zvíře, které když pozorujeme, tak nás až zneklidňuje tím, že nic nedělá. Protože pozorujete někde krokodýla, aligátora, my jsme třeba na Floridě byli s klukama, tak jsme dokonce dlouhé minuty, možná i hodinu, jsme stáli u těch zvířat a dívali jsme se na ně a přemýšleli jsme, co dělají. Co jako dělají? Protože oni tam leží, nejenom, že leží a že se nehýbe, ale on skoro nejeví známky života. On skoro vypadá jako socha. Teď samozřejmě pak zjistíte, že když ten krokodýl se potřebuje pohnout z tohoto nehybného stavu, ve kterém je třeba několik hodin, tak on je schopen během vteřiny vyvinout absolutní rychlost. On prostě během vteřiny je okamžitě mrštný, hbitý. Jistě znáte ty záběry, jak číhá ten krokodýl ve vodě a přehodí si toho buvola přes sebe, který tam, jak se tam jdou napít ty buvoly a on ho chňapne za tu hlavu a mrskne ho takhle přes sebe, tak tam vidíte, co vyvine ten krokodýl ve vteřině za energii a on ji vyvine z toho úplného odpočívání. Zdá se, že krokodýl odpočívá, přitom je pořád ve střehu. Čeká, neví na co, ale když to přijde, tak on to pozná. A zajímavé je, že nedávno proběhl nějaký film o krokodýlech, jako vědecký, a ukázalo se, že ten krokodýl po většinu času, kdy jakoby nic nedělá, že on saje solární energii do těch jakoby hrbolů, co tady má takový ty hrby na té kůži, tak se ukázalo, že jde o nějaké solární panýlky a že on opravdu se věnuje fotosyntéze. Že prostě krokodýl si tam leží a nabírá energii ze slunce. Taky proto tam tvrdili v tom filmu, že krokodýlovi stačí se najíst snad jednou za rok. Že on opravdu vydrží ohromně dlouho bez toho jídla. Pak tam taky zjistili jednu fantastickou věc, která se mi na krokodýlovi velmi líbí, že on, když nehybně leží a jakoby nic nedělá, tak on do své dokonalé paměti ukládá algoritmy všech pohybů, všeho živého, co se okolo něj pohybuje. Tudíž on během toho času, kdy to sleduje, má perfektní přehled, kdy, kdo, kde je. On si tam potom pro něj dojde jenom. On to ví. To je docela dobré zvíře, od kterého se opravdu můžeme učit. Je tam ještě jedna věc, která se mi zdála napínavá. Ty vědce zaujalo, že krokodýl, když zápasí, oni docela mezi sebou zápasí, ti krokodýly, a někdy si způsobují docela velká zranění. A oni si všimli, že ta zranění se jakoby zázračně hojí, že nehnisají. A teď si kladli otázku, jak je to možné, že to nehnisá, protože jako je taková představa, že krokodýl třeba v těch zubech, v té hubě má nějaké zbytky zetlele nebo něco, že by to mělo kontaminovat nějakým způsobem tu ránu toho druhého krokodýla. No a tak ti badatelé zjistili, že krokodýl má vynikající imunitní systém, ale neuvěřitelný imunitní systém. A protože vědci jsou vědci, tak to zkoumali vědecky. To znamená, že oni opravdu do těch krokodýlů jaksi nějakýma injekcema vpravovali nejhorší bakterie, viry, které existují na planetě a zkoumali, jak si krokodýl poradí. A oni k úžasu svému zjistili, že ten krokodýl 12 hodin potřebuje na to, aby vyčistil svoje krevní řečiště. On to zase vyčistí a je úplně v pohodě. On má nějaký neuvěřitelný systém obrany, imunitní. Je to dokonalá forma. Je tady miliony let, jo? Je to prostě neuvěřitelná životní forma, která tady přetrvává na planetě a je ve svém oboru dokonalý. Je úžasný. Proto právě toltéci říkají takové ty věty. Uč se od krokodýla, uč se od jaguára, uč se od pavouka, uč se od orla, protože každé to zvíře v tom svém oboru, v tom svém jaksi působišti je dokonalé, má ohromné schopnosti. Můžeme pozorovat, že zřejmě ta komunikace mezi indiánem, jakýmkoliv přírodním člověkem a zvířetem je na úplně jiné úrovni, v jiné rovině, než jak bychom to viděli my. Je tam zřejmě veliký respekt, je tam úcta, samozřejmě vědomí té síly toho zvířete, ale zároveň je tam ohromné vnitřní propojení a to přátelství. A schopnost se jakoby domluvit, dohodnout se. Třeba říkala mi Olga Vilímková z Peru takový příklad, že někde nastala situace, že tam krokodýly jakoby ohrožovaly svojí přítomností nebo nějaké domorodce, nebo se jich báli ty indiáni. A teď právě Olga se ptala, co myslíte, že udělali, že jo? No a místní běloši přítomní na besedě všichni řekli, zabili ty krokodýly. A Olga řekla, ne, oni jim jenom rozbourali ty hnízda jejich.
Oni šli a rozbořili jim hnízda tím, jako je vyzvali k tomu, aby ti krokodýli se přemístili kousek jinam. Ale nechali je naživu. Neměli důvod jako je zabít. Jo? Potřebovali jenom se s nimi nějak jako domluvit a tak jim naznačili prostě tímhle způsobem jim naznačili nějakou zprávu a ti krokodýli opravdu se prostě stáhli někam dál a mohli tam spolu zase v nějaké symbioze žít. Že prostě my v sobě obsahujeme všechny ostatní životní formy, stejně jako ostatní životní formy zase obsahují nás. Obrovské objevy před pár lety, že jo, lidské geny v rostlinách se objevily. Identifikovali v některých rostlinách lidské geny. A jestliže na genetické úrovni je to propojené, no tak na jaké jiné ještě by se to mělo víc propojit, než na té prapůvodní, na té genetické. Takže my v sobě máme i toho krokodýla, můžeme samozřejmě v jistém smyslu s ním komunikovat. Můžeme mít o něm sny. Může se nám zdát nějaký zvláštní sen o komunikaci s krokodýlem. A patrně v tu chvíli my vstupujeme do komunikace s určitou rovinou své bytosti. S určitou pradávnou, prazákladní rovinou. No, tak takhle si to třeba představuju. Ale samozřejmě každý si to může představit úplně jinak. Órale! To je